Jarda Šturma. Jardo, dneska přední kopanina, porazila tempo 7-2. Prosíme o krátké zhodnocení. Tak vyhráli jsme, myslím si, že zaslouženě, i když se to vítězství nerodilo lehce, tradiční začátek, soupeř v druhé minutě dá góla na 1-0, takže my nemůžeme mít nic jednoduchého, no. Takže, ale jinak si myslím, že jsme si připravili i další gólové šance a měli jsme asi dát ještě víc gólů, ale taky jsme tam dvakrát, třikrát mohli inkasovat. Soupeř šel sám na Švarce, takže utkání, samozřejmě spokojenost s výsledkem, teda s bodama, s výsledkem už tolik ne a s hrou v některých fázích, hlavně v obranné činnosti, taky ne. Trenér soupeře zmínil situaci ohledně Tomáše Pešíra, zmiňoval jeho tady situaci, kdy měl být údajně loučen, viděl jsi to nějak podobně? Tak přesně jsem to neviděl, tu situaci, je to věc rozhodčího, jestli jste si všimli, tak já jsem to utkání nepískal, takže nechci se k tomuhle nějak moc vyjadřovat. Kopanina mohla dát dneska 15 gólů, situace, kdy často 2 až 3 hráči soupeř našeho týmu šli na brankáře, kuchaře, osamocení. Co k tomu říct tý koncovce? No, ta koncovka je bídná, no. Hlavně David Průša dneska v koncovce vůbec byl hrozně takový jako lehkovážný. Prostě takováhle situace dobře nemrzí v tomhle zápase, ale přijde zápas, kdy bude mít jednu jedinou šanci za stavu 0-0 a musí to proměnit. Prostě je to v něm, je to v hlavě. Sice se do těch šancí dostane, ale tohle musí absolutně koncentrovaně prostě proměnit. To jako na to žádný výmluvy nejsou. Co říkáš na Tomáše Poláčka, který skoroval ze 3 trestních kopů, který zahrával v posledních 2 zápasech 3krát? No, tak je vidět, že to v té noze má, je to velká pomoc, když se na to člověk může trošku spolehnout, protože říkám, ten začátek z naší strany nebyl dobrý a to vyrovnání nám pomohlo. Série vítězství je už velice zajímavá. Není to trochu obava, aby hráči nepocenili každý další zápas, který přijde, a neuspokojili se? No, já mám obavu vždycky, i když ty série nebyly, takže obavy mám vždycky a myslím si, že nejsme úplně zase takový mančav, který by prostě měl nějaký nosy nahoru. To si myslím, že není, ale musíme být furt koncentrovaný a ne jako dneska na začátku. Čeká nás zápas na Admiře, což je rezerva třetiligového týmu. Tam může samozřejmě to pro nás být zápas velice složitý. No tak s tím počítáme, že se nikdo neporazí sám, takže se na něj musíme dobře připravit a musíme se poučit z chyb, který jsme dneska udělali a trošku na tom zapracovat. Každopádně dneska, Jardo, mám pocit, že to je hodně takový 7-2 vítězství, asi bych chtěl pozitivní závěr, protože dneska se diváci bavili, viděli 7 gólů domácích a jasný vítězství a prostě to bych chtěl ten závěr pěkný. No tak to se musíte poslat nějakou hezkou slečnu, aby byl hezký závěr poslední, a ne já, takže, ale jako spokojenej jsem s golama, myslím si, že to je dobrá pozvánka pro diváky, pro další návštěvu tady na kopanině.